Merhaba insalnare, já vás vítám do čtvrtého dílu mojí Let's Play série na hru Glory of the Generals a v minulém díle jsme se postarali definitivně o severské státy. Jak tady můžeme vidět, seveřané jsou zničení, jak vikingové bývali tentokrát norové, že jo, ale to je jedno, já jim říkám vikingové. Jak vikingové, tak dánové, tudíž dneska. No nebude opravdu veselý, protože dneska se podíváme na Blitzkrieg. Na ten pravý Blitzkrieg, a to na Evropu. Bože, na Francii, akorát, že z Francie si uloupneme teprve kousek, nedostaneme se ani k Paříži, důležité je, že dobijeme Belgii a Nizozemsko. Ale je tady taková nepříjemná věc, a to je Marshal Montgomery, protože samozřejmě Anglie se vsere do všeho. A ten Marshal Montgomery, to je opravdu hodně silná postava, minule mě docela slušně rozcupovala, takže jo, my teda máme za úkolek, tak na to koukám, začít od Nizozemí. Tady týpek pod náma půjde na. Dneska mi to nějak nemluví na Belgii a ten pod náma půjde asi rovnou Belgii na Francii. Takže já to nebudu držovat, pustíme se do toho a já jsem jde za hudbu. Ještě jsem si to všiml. Takže, co tedy máme zabrat? Jinak do komentářů jste mi psali, že už, nebo ne vy, ale jeden týpek mi tam psal, že už se dostal i do sem taky, ale ještě nevím, jestli to dokončil, to by mě fakt zajímalo, protože mě pokaždý rozcupoval Montgomery, takže uvidíme, jak to dopadne. Asi bych začal tím, že tady nahoře se s tím vůbec nebudu crcat a půjdeme rovnou hezky Achtung na sem takhle na Amsterdam, ale já bych to asi radši vzal z vody, tak zkusíme naše štígro a vyrazíme. Uvidíme. Jako nějakou artilérii, že bych od vás dostal, nebo něco takového, že bych od vás dostal, ne, musím si navrbovat vlastní artilérii. Takže, nejdřív teda samozřejmě dobijeme to, co máme. Já to teda zkusím tak, že nebudu dobývat celou Francii, ale prostě rovnou se vrhnu sem. Asi by to bylo nejjednodušší po vodě, akorát, že samozřejmě Anglie, že jo, málo vojáků, plno námořnictva, takže jako se to líp řekne, než udělá, ale to skoro všechno. Tady takhle hezky obklíčíme úplně totálně. Total War stylem je tu obklíčíme. A jdeme na to. Takže, vystřel borče. Vystřel borče. Haha, nikdo z vás to nezabere. Já budu plakat. Střílej. Hej, takhle se nekomentuje, dobravátore, ty vole. Vystřel borče, střílej, ty vole, já mám dost dneska. A jako někdo z vás by jako mohl. Nemohl, dobře. Vypadá, že to je zase všechno. Není, pořád jsme něčím netáhli, to by mě sakra zajímalo. Ty vogy. Snad se mi to povede i s tím přeskakováním tahu, uvidíme, vyzkoušíme to, protože to přeskakování tahu je jedna nevýhoda, kvůli čemu já nerad přeskakuju, že nevím, jak se zachovává nepřítel. A to mi nedělá úplně dobře, že nevím, co mám čekat od nepřítele. Máte takový blbej pocit hnedka. Bo vy ne, já obvykle mám blbej pocit. Jako s tebou bych potřeboval hnout tak, abys tam dostřelil, akorát, že toho se bohužel nedočkáme, protože spojenec jsem pak krásně nesral. No prostě někdy ty spojenci jsou dobrý, někdy byste byli nejradši, kdyby tu nebyli. Takže, co je dnešní cíl mise? Samozřejmě zaútočit na Amsterdam, že jo? Jako zatím nedělám vůbec nic špatně, takže když tak nechápu, co jsem zmršil, jo, kdyby se to náhodou nepovedlo. Artilérie se furt nehne. Možná to mrším tím, že bych si měl koupit taky nějakého generála, ale na to prdí pes. Je to zase všechno, čím jsem měl tahat? Jo, je. No zatím docela, jsem si to nepřečet, zatím docela. Dole je to k pláči, nahoře je to úspěch. Jsi na tom jak? Je lepší než můj tankista. Jako. Čekat, narazíme tady vůbec někde na námořnictvo, nebo tu nemají?
jsem se chtěl podívat do Legion módu, ale to mi jaksi nebylo přáno, protože tam ta část není. Tak tadyhle to teda máme hotové. Tebe si healnu, Borčit, ne, tak ještě ne, ještě to nemá cenu. No a když máte toho generála, tak on může být sebehorší, ale stejně máte takový ten pocit, že jste na tom líp než nepřátelé, protože máte generála. Ale on ten generál jako za stolik neubírá, když není dobrý. Jako já bych se malinko pohnul. Přece jenom toho máme dobít docela dost a Marshal Montgomery už jede, bych řekl. A artilérie je ještě hodně daleko. A zase jsem to zapomněl přeskočit. Prostě jsem zvyklý, no. Ty ho zkus takhle. Přesně tak. Ty zaber takhle tuto, bude to taková menší týmová práce. Tady hlavně se musíme postarat o tohleto, ty ale já mám takový blbej pocit, že tady ale nikde není ta artilérie. Teda to námořnictvo. Já jsem čekal, že tady určitě něco takového, jakož to anglické námořnictvo bude. Zatím to vypadá, že ne. Všem čekám, kdy se tady vynoří mohutná, protože jako místa tu je na to dost, jakože jo, takže člověk neví. Takže první vystřelíš ty. To si teda ubral, jako, opravdu to teda jako loď se pochlapila, koukám. Pojď průzkum, zatím nic, já jsem spokojený. No, tady už to jde do kytek. Ti budu muset dát heal, protože teď dostaneš obrovský čočkin za tuto generála. Jo. Tu ten tank může maximálně sem, toť vše? Ne, už jsme netáhli. A ještě tady jsou, tak ty jeď nahoru, je nám to odkryjí tam nahoře, musíme nejdřív zjistit, že je tady vzduch čistý. Mám blbý pocit. Tady už je to takový trošku náročnější a on má člověk, hele kámo, ty nesmíš umřít, jako jo, tebe tady jako opravdu docela i jako, bys mi tu hotil. Takže jestli umřeš, tak s tebou nemluvím. Ty vole, míň už mu ubrat nejde, viď, ani. To je patálie toto. Někdy mě z toho až bolí hlava. Střílej. Ubral jsi mu docela hezky. On ti ubral docela hezky. Se tady zastavíme v Amsterdamu. Jako co ten zbytek? Já jsem to čekal, že tu něco bude. Jedem dolů. Jsem říkal, že tady všechno bude anglický námořnictvo, ne? Já se bojím. Po bitvě je každý generál. No! Krize dorazila. Hoší. To není veselý. Tu ten tank je jedno velký zklamání. Cháně. Má to vůbec cenu komentovat. Já to nebudu hrát tohle hru. Kdo tohle může dobrovolně hrát? Dobře, přestaneme plakat a jdem útok. Ono to ještě nechcíplo. Tak Amsterdam je náš. Za 6 tahů. S takovouhleto doběm po zítří. On tam nedost. Já to nehraju tuhle hru. Já jako vůbec. Mě šíleně děsí ten Montgomery, protože to je jeden z nejsilnějších generálů ve hře. Čím se netahá? Vzducholodí. Vzducholodí. Ponorkou. Tak blbnu z toho
Ty debile. Je, hoší. Máme tady mikroproblém. Jako nic se neděje, jenom je tady jeden takový týpek, který se jmenuje Montgomery a asi nám tady rozbije půlku armády, ale jak se nic neděje. Jinak je to úplně cajk. Já na něj pošlu na nejlepšího generála, on mě tady zabije ještě, že jo, takže... Cajk, jako... Cajk. Já nebudu hrát tuhle hru, když je tady Montgomery, to jako sorry, ale tuhle hru já nehraju. Montgomery mi dával problémy, jak v Europe, ne, jak v Conquer Waru, tak tady. Můj generál je samozřejmě chcíplotina. Tady dole dostáváme Čočkins, ale zase až umře Montgomery, tak už tady na mě nemají co připravit. A on už taky jako úplně nemá moc healů, takže jako... Asi tak. Ty pojď sem. Prostě co vám na to můžu říct, prostě zničte všechno, co se hejbe. A ono to nějak cípne. Já už ho viděl mrtvýho toho mýho generála. Já si to tady radši... Aha, ono je 18:44, já jsem si říkal, že se to nechce sejít. Takže první artilérie je fakt... Leopold dorazil. Co dorazil zrovna Leopold? Jak mu budeme říkat? Ty vole, ale... Jasný. Co ještě? Ještě třeba, já nevím, co mi tady ještě připravíte, já fakt vůbec nevím. Tadyhle ta letadlová loď mě tady akorát série, co mi ještě připravíte? Tady těch generálů máte málo, že jo? Mám jednoho. Zkus štěstí, kámo, jako ve sportce. Au. Jestli teď nepřijdu generála, tak už nikdy. No docela. Ty vole, není fér tohle. Ten generál je skoro mrtvej. On, ty vole, to nebudu, nebudu prostě. Ty už konečně chcípni. Hejte tepil, kde je to vole. Najdu nějaký letiště tady, kde je. Kašlu na to, že jsme netahali všim, já už chci, aby ten Montgomery chcíp. Montgomery je ťuhík. Teď už se jenom postarat o tuto generála víc, už jsem se do pasti dostat nemohl, ale tak... To už je teď všechno jedno. Tam úplně ne, tam mi jedno. Prostě střílejte po nich všim, co máte. Všechno to musí umřít. Ale prosím, pokud možno ne moji vojáci. Jo. Všim, co máte, po nich střílejte. Hej, tam to dole, to si zaberu. No, tady nahoře větší čočku, tam dá dole větší čočku dostávat nemůžeme. Ale já věřím, že až umře tadyhleto, tak už si na nás nebudou mít co připravit, jsem chtěl říct. Ale mě teď vlastně došlo, že já už nemám nic, čím bych tam mohl jako zaútočit. Tu hrát. A jedem. Dostali jsme se daleko a hlavně to, co se mi povedlo, a to předtím ne, je, že se mi povedlo... Že se mi povedlo zabít Montgomery. Nebo mě ne, spojencům, ale já... Ne, tak normálně u těch spojenců. Vidím to vždycky načnete a kdo ho zničí, kdo smele tu slávu, kdo bude pochválený mistrem Adolfíkem. Víte, jsem si to nevšiml. I don't play this game. Jako co tady se bude dít? Tady už by mohla konečně umřít ta letadlová loď. Ne, by už jsme měli konečně klid. Jo.
Tak to, o čem jsme netahali, padá to, že všim, takže ukončíme tahu. No, my už jedeme dál. My si tady hezky dobijeme Antwerpy, potom pojedeme do Paříže, teda do Francie, do Paříže ještě úplně jakože útočit nebudeme. A vy si tady klidně trhněte prdelí, protože mě to absolutně nezajímá. Tady úplně dochází armáda, ale mě je to už úplně v pytli, prostě. Jestli aspoň abych to tady mohl zabrat. Fajn. Bych nechtěl. Jo, střih. Tak na to už je to dobrý. Teď úplně moje hlasivky verze mrtvola, takže už je to ale dobrý snad. Hoší, jako tank by neuškodil. A jo. Tak omlouvám se za menší střih, ale prošlo tudy několik lidí a já úplně jako nejsem zastánce toho, že když tady chodí lidi, tak abych něco jako tady komentoval a tak, protože mi to nepřijde úplně jako příjemný pro ty lidi, že jo. Takže zatím mezi tím si můžete všimnout, tak jsem ukončil tah, nic jiného jsem neudělal, ještě jsem si tady healnul artilérii, protože bych na to nezapomněl, protože dostala obrovský rektík. Tak, tady teď teda dobijeme Antwerpy za chvíli, ještě pořád nemůžem. To proto a poněvadž, že... No prostě, co na to říct, že jo. Kdybych teďkon zaútočil, to risknem, když tak to načtem. Takže já už to jako docela rád bych dobil ty Antwerpy. Antwerpy jsou naše, jsme ve 12. tahu a za chviličku jsme ve francouzském městě. Co to je za město? My to ani proč to musíme dobít, to netuším. Jsou s tím jenom potíže, nic víc, jenom potíže. Koukám, že to jde i s ukončováním tahu, takže já jsem tak jako nějak spokojený. Ach jo, zase dostal rekťák. Tady ho vypni, prosím tě. Tady si doverbujem tuto. Teď ty. Dnes to bude asi takový trošku střih díl, protože na to, že už je docela pozdní večer, 1. máj. Ty vole. Aha. Tak to jo. Ty ve zase střih. No, fakt střih díl, to se nedá jinak pojmenovat. Dáš ho? Docela se nám daří, jako. Na to, jaký jsem z toho měl strach. Jak tahle betla dopadne. Máme docela štígro. Počkej, to není bitevní loď. To mi nezdá. Pardon. Opět ukončíme tah. Teď sem přijde nějaký další nadupaný generál a já tuhle hru vypínám. Hej to, co je toto? Jak jste mi to dokázali zabrat? Je po něm, že on není, po něm musíme udělat takhle, teď už by po něm být mohlo. Jako, stíháme úplně na pohodu. Teda doufám. Tam ne. Tak pojď takhle hezký pomaloučku, polehoučku. A co tady? Tady si pěchota proti tanku, no tak ty si fanděj. Jo, tady dole už teda se nemáme čeho bát, jako já bych mohl vyrazit dobít i ten Lucemburg, ale to až bych měl nějakýho opravdu fest na dupaního generála do té doby ne. Tady je letiště, tak to potřebuju docela. Ten dostává diktát, koupíme ještě jeden. To přežije. I to potopíme. Už teď.
Protože jako ponorka je jedna z nejsilnějších, jako výdrž má malou, ale zase má nejsilnější damage z těch lodí. Jo, oni už na nás nemají co nasadit. Tam už by ani... To už nemyslej vážně, že ne? To nemyslej vážně, takhle nadupaný generál. Já už to nehraju tuhle hru. Prostě víc už mě štvát nemůžou. Nikdo jiný už mě nemůže štvát tolik jako Francouzi, to je úplně jasný. My než tam dorazíme, tak zvoní. Já už z školy blbnu. My než tam dorazíme, tyjo, tak... Haha, první frakce destroyed, teprve. Tyve, ten dostal diktát teď. Teď už by to taky mělo být za chvíli destroyed. Tady to nějak cítne, jako já bych ten tank potřeboval tam, jo, takže už by to jako mohlo i docela i tady cítnout. Ještě se tady budeme prát s generálem. I don't play this game. No, I don't play this game. Jako já bych se tady s ním jako neměl úplně cercat a prostě bych měl jít na toho generála, já ho musím nějak obejít. Nějak sympaticky. Akorát, že jak přidají tu životnost těm jednotkám, tak to není úplně veselý to jako nějak obejít. Tady už teď konečně můžeme vypadnout. No a tu loď tam potřebuju, takže od té lásky a už tady se potop, děkuju. Co tady? Kolik tady ještě bude těch Francouzů? Jako zatím se o to dokáže postarat jeden tank, takže já jsem spokojený, ale na jak dlouho nám to ještě vydrží? I my to nestihneme zabrat, že ne, to město. Ne, protože prostě nedáváme mu vůbec nic, my mu neděláme vůbec nic. Ale už je to tu mrtvý, já to zkusím. Takhle, pojď, a takhle. Dáš mu něco? Ale tak něco mu dělá, jako jo, ale já jsem sliboval, jako, že to nepoužiju, ale teď to použít musím. Jaký jsme tah? 17, jako ještě máme spoustu času, ale ten generál nás nemůže zabít, to prostě nejde. Zatím to tu úplně krásně drží ten jeden tank, já se musím smát. Ale ještě jednu artilérii si tam dáme, to je dobrý nápad. Další frakce zničená. Ještě zkus zabrat, tady to možná už bude zničená i Anglie. Ale na Francii se mi úplně jako úplnej destroy jet nechce. To by trvalo dlouhou dobu a na to nemám tolik času. Tahově. Tady dole už nic není, koukám. Tady dostal diktát, tak se trošku healní, je to třeba, ty uhní. By se mohla vejít ta Artina. Teď dostaneš rektítka, já bych potřeboval taky nějakého generála na artilérii, akorát, že jsem jaksi zjistil, že se tady fakt blbě vydělává. O jo, to stihneme už. Jo, tak to dáme, ale bude to jedno z nejdelších. No, dneska je dneska je pondělí. A já nevím, jestli to stihnu ještě, no to určitě už nestihnu dneska vydat, ale zítra taky ne, protože v úterý dorážím domů ve 2. Takže až tak ve středu, no uvidíme, jak na tom budu časově. Já taky mám trošku zatížený čas, tak snad to nějak stíhám. Tak jo, hele, Ráčil už by si chcípnout, jako já už bych byl docela spokojený, kdyby už tam neprudil. Viktory. Akorát jsem zapomněl dát na ten přístav, že bychom zničili Ameriku, no Anglii, ale to nešlo. Jo, máme 4 hvězdičky, já jsem spokojený, teď vůbec nevím, co nás čeká v dalším tahu. Maginot linie, tady, jo, to je vlastně už plný útok, tady vlastně, já vám to nemůžu ukázat, že, protože vy nevidíte moji ruku, tak prostě, tam jak jsou takový ty hrboly, nebo co to je, tak tam vlastně je největší obrana Francie, tam vlastně měli největší obranu, akorát, že my tomu úplně vyhneme a půjdeme na Paříž. To je super, takže v příštím díle budeme dobývat Paříž. To už je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, už jenom 6 dílů, jo. To docela letí. Tak jo. Tak na příští díl se docela těším, já na to mrknu, jak to vypadá, co máme dobít.
A příště se teda uvidíme, takže já bych to tady ukončil a doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, dejte like. Pokud ne, tak dislike, no případně odběr, pokud ještě nemáte. A já se na to budu těšit při dobývání Paříže. Takže zatím, namaste.